4 ničivá tornáda v Litvě, policisté pálící na černo alkohol přímo na stanici a estonští vědci zakopávající do země spodní prádlo. Poslechněte si zprávy z Pobaltí. Kas įvyko Lietuvoje, Latvija ziņas ēterā. Milí posluchači, vítejte u nového vydání Pobaltského týdeníku. Je červen a s ním 24. týden roku 2026. Připravil jsem pro vás další pravidelnou dávku zpráv v češtině. Litva. Francouzské stíhačky startující ze základny v litevském Šiauliji úspěšně sestřelili dron, který narušil lotyšský vzdušný prostor. O pár dní později vyhlásila litevská armáda letecký poplach nad Vilniusem, který byl ale rychle odvolán. Ukázalo se totiž, že radar nezachytil nepřátelský stroj, nýbrž zbloudilý meteorologický balon z Běloruska. Litevská armáda podepsala se společností Veho Lietuva, která zastupuje Mercedes-Benz Group a Daimler, smlouvy na nákup vojenských terénních vozidel a nákladních aut za zhruba 1 miliardu eur. Hakeři prolomili 50 účtů zaměstnanců institucí podřízených litevskému ministerstvu vnitra. A aby toho nebylo málo, z akreditační služby pro zdravotní péči uniklo přes 62 000 záznamů o litevských lékařích. Šéfka odboru informatiky a spojů ministerstva vnitra Viktoria Rukštelé v reakci na to podala demisi. Rychlý přechod z letních teplot do bouřek zažila velká část Litvy. Situace byla mnohem dramatičtější, než se na první pohled zdálo, protože litevská hydrometeorologická služba potvrdila, že zemi zasáhla rovnou 4 tornáda. V Kaunasu smršť zdevastovala hřbitov Senjáva, kde vyvrácené stromy rozbily náhrobky, což byl pro rodiny přicházející uctít Den otců naprosto otřesný pohled. V obci Antanava tornádo zničilo zámecký park, kam muselo nastoupit přes 100 dobrovolníků s motorovými pilami a s odklízením zničeného pobřeží jezera Alaušas musela po výzvách starostky pomáhat i laická veřejnost. Vilniusem prošel pochod hrdosti Pride, kterého se zúčastnili tisíce lidí požadujících rovná práva, včetně uznání stejnopohlavních partnerství a práva na adopci. Stejný víkend se ve městě konal i 5denní světový apoštolský kongres milosrdenství, který přilákal 7 000 poutníků. Vilnius tak nabídl prostor pro různé druhy lásky. Litevský národní rozhlas a televize oslavil 100 let od svého prvního vysílání. Prezident Gitanas Nausėda navíc podepsal nový zákon o řízení tohoto veřejnoprávního média, i když opozice hrozí ústavním soudem. 100 let v éteru je úctyhodný věk, škoda jen, že dárkem k narozeninám jsou politické tahanice. Letošní státní maturity z matematiky a chemie vyvolaly bouři nevole. Zatímco u matematiky studenti sepisovali petice kvůli nedostatku času, 11áci u chemie narazili na učivo, které měli probírat až příští rok. Národní vzdělávací agentura navíc omylem zveřejnila zadání budoucího testu z inženýrství. Maturita je zkouška dospělosti, ale letos spíš zkouší nervy všech zúčastněných. Zajímavosti. Během falešného leteckého poplachu ve Vilniusu se jedna z obyvatelek chtěla schovat v supermarketu Rimi. Ochranka ji však odmítla pustit dovnitř s tím, že je zavřeno, a doporučila jí hledat úkryt jinde. Když jde o život, otevírací doba je zjevně posvátná. Bývalý náčelník policie v okrese Šakejaj a jeho podřízený se u soudu přiznali, že přímo na policejní stanici kvasili domácí pálenku. Prý měli pocit naprosté beztrestnosti. Když má pomáhat a chránit i procento alkoholu, je něco hodně špatně. Obyvatelka Joana z okresu Mažejkjaj našla geniální způsob, jak ochránit své slepice před liškami a dravými ptáky. Od rána do večera jim ve výběhu nahlas pouští stanici LRT Klasika. Možná, že lišky tuto hudbu nemají rády. Když zacvrlikají housle, přestane létat i jestřáb, říká Joana a dodává. Slepice už jsou v noci zavřené, ale přes den se někdy u slepice zastavím a poslouchám, zvlášť když běží nějaký zajímavý program. Za celý rok nepřišla o jedinou nosnici. Klasická hudba tak zjevně nekultivuje jen lidského ducha, ale funguje i jako dokonalý odpuzovač predátorů. Lotyšsko. Vůbec poprvé v historii byl v lotyšském vzdušném prostoru sestřelen narušitel z ciziny. Ruský vojenský dron, který zabloudil nad Latgalsko, poslali k zemi francouzské stíhačky hlídkovací mise NATO. Prezident Edgars Rinkēvičs i premiér Andris Kulbergs se ovšem shodli, že střílet drony drahými raketami ze stíhaček není dlouhodobě racionální. Na komáry se s kanónem nechodí, a tak se Lotyšsko bude v obraně proti dronům učit od ukrajinských expertů.
člen vedení politické strany Kuopā Latvijai Ilja Podkolzins, byl zatčen pro podezření ze špionáže pro Rusko. Podle vyšetřovatelů předával informace skupině tzv. Baltských antifašistů, kteří spolupracují s ruskými tajnými službami. Skutečnost, že se člen legální politické strany věnuje vlastizradě, ukazuje, že hybridní válka probíhá přímo v srdci lotyšské společnosti. Lotyšský parlament v konečném čtení schválil nový imigrační zákon, který má za cíl uvést do praxe přísnější unijní normy a radikálně omezit dosavadní praxi. Pro občany třetích zemí to nově znamená zavedení povinného screeningu přímo na vnějších hranicích, přísnější požadavky na integraci a jasně stanovený objem investic pro získání až 5letého povolení k přechodnému pobytu. Bič se plete také na takzvané věčné studenty ze třetích zemí. Vysoké školy teď mají povinnost hlásit neomluvené absence zahraničních studentů už po 3 dnech. Jakmile je student vyloučen, musí až na výjimky okamžitě opustit Lotyšsko. Tím to ale nekončí. Ministerstvo vnitra pod vedením Jánise Dombravy chystá další opatření v podobě zavedení kvót pro cizince a vůbec poprvé vytvoří i seznam států, jejichž občané budou mít do Lotyšska absolutní zákaz vstupu kvůli hrozbě terorismu. Sám ministr si totiž postěžoval, že se takzvaní žadatelé o azyl evropskému humanismu jen nepokrytě vysmívají. Pobaltí už nehodlá být jen levnou a benevolentní přestupní stanicí do zbytku Evropy. Zpoždění mamutího projektu Rail Baltica způsobuje mezinárodní napětí. Estonský státní kontrolor si postěžoval, že neschopnost Lotyšska dodržet termíny bude stát peníze i Estonsko. Lotyšský premiér Andris Kulbergs opáčil, že postavit trať do roku 2030 nelze v žádné z baltských zemí, ale sousedé jen čekají, až to Lotyšsko řekne nahlas jako první. K tomu navíc španělské konsorcium stavebních firem podalo u Mezinárodního arbitrážního soudu žádost v souvislosti s ukončením projektové smlouvy na hlavní úsek trasy Rail Baltica přes Rigu a požaduje od Lotyšska odškodnění ve výši více než 14 milionů eur. Před přijímacím oddělením Univerzitní klinické nemocnice Paula Stradinja se tvoří hodinové fronty sanitek záchranné služby. Vedení nemocnice to vysvětluje celkovým přetížením a nedostatkem lůžek, zatímco záchranáři varují, že pokud systém kolabuje v době míru, při jakékoliv krizi by to znamenalo absolutní katastrofu. Nemocnice tak momentálně připomíná spíše čekárnu na zázrak než funkční zdravotnické zařízení. Ikonický masový pavilon na rižském centrálním tržišti musel být s okamžitou platností uzavřen. Státní úřad pro kontrolu výstavby zjistil, že nosné kovové konstrukce jsou v tak havarijním stavu, že hrozí jejich zřícení. Prodejci museli narychlo vyklízet zboží za tisíce eur. Vypadá to, že slavné zepelinské hangáry vydržely světové války, ale zub času a nedostatečná údržba jsou silnější nepřítel. Sejma připravuje zavedení zálohového systému na jednorázové elektronické cigarety. V roce 2023 se jich v Lotyšsku vyhodilo kolem 5 milionů, což představuje obrovskou ekologickou zátěž. Zatímco klasické lahve a plechovky už lidé poctivě vracejí, teď si budou muset zvyknout sbírat i tyto plastové trubičky plné litiových baterií a zbytků nikotinu. V okrese Kráslava zažila farma Upmalas během necelého týdne už 3 útoky vlků, při kterých přišla o 24 ovcí. Farmáři počítají obrovské ztráty, ale místní myslivci mají svázané ruce, lov vlků je momentálně zakázán a kvóty jsou vyčerpány. Záchrana ovcí tak uvízla v čekání na mimořádné povolení od státu, zatímco vlci byrokracii neřeší a podávají si žádosti o večeři přímo do ohrady. Zatímco basketbalisté vozí zlato, fotbalová reprezentace se postarala o studenou sprchu. V tradičním baltském poháru skončilo Lotyšsko na posledním 4. místě, když v boji o bronz podlehlo Faerským ostrovům 0-1. Prohrát s ostrovem, kde žije víc ovcí než lidí, je výkon, který už vyžaduje skutečně specifický druh talentu. Zajímavosti. Systém včasného varování přes mobilní sítě zvaný Šuna Prajde, který má občany upozornit na nebezpečí, funguje v Lotyšsku s překvapivým dosahem. Během silných bouřek se varovná zpráva o blížícím se krupobytí objevila jednomu uživateli přímo na displeji jeho chytrého kávovaru.
Je dobré vědět, že i vaše ranní espresso je informováno o meteorologických hrozbách dřív, než vůbec vyjdete z domu. Státní služba pro ochranu rostlin odhalila na zahrádkářské výstavě prodej nelegálních sazenic geneticky modifikovaných fialových rajčat odrůdy Norfolk Purple, vyvinutých v USA. Pěstování takových plodin je v Evropské unii přísně zakázáno. Sobotní ráno na tržnici v Liepáji přineslo místním nečekaný kulturní zážitek. Nakupující, kteří si přišli jen pro čerstvé okurky, se najednou ocitli uprostřed koncertu slavné lotyšské kapely Práta Vétra. Jít pro zeleninu a dostat k ní zdarma vystoupení národních hudebních ikon je přesně ten spotřebitelský zážitek, který by si přál zažít každý. Knihovna v Siguldě zavádí v letní sezóně ekologickou donášku knih až domů. K přepravě výtisků využívá speciálně upravené nákladní jízdní kolo s nápisem Sigulďané čtou. Zatímco zbytek světa netrpělivě čeká na drony s pizzou, v Siguldě vsadili na vození krásné literatury přímo ke dveřím. Estonsko. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský zavítal do Tallinnu na summit severských a pobaltských lídrů. Jednalo se o vojenské podpoře, společném postupu proti ruským dronům a budoucnosti Ukrajiny v Evropské unii. Estonci dostali úsměvy, příslib a obecnou deklaraci, zatímco Lotyši odjeli rovnou s podepsanou smlouvou a ukrajinskými experty na cestě. Země si připomněla 85. výročí červnových deportací z roku 1941, kdy sovětský režim odvlekl tisíce Estonců na Sibiř. Na více než 80 železničních stanicích vály černé a bílé stuhy a v Tallinnu byl vystaven instalovaný vagon slz. Nejvyšší soud zamítl stížnost prezidenta Alara Karise a potvrdil ústavnost novely zákona o církvích. Estonská pravoslavná církev má přibližně 6 měsíců na to, aby upravila své stanovy a administrativní pupeční šňůru s Ruskem a veškeré vazby na moskevský patriarchát definitivně odstřihla. Nebe sice patří všem, ale církevní linka do Kremlu se v Estonsku s konečnou platností odstřihává. Mezinárodní měnový fond i organizace OECD varovali Estonsko před neudržitelným růstem státního dluhu. Doporučují daňové reformy a zrušení dětských přídavků pro bohatší rodiny, což okamžitě vyvolalo vládní roztržku. Zatímco ekonomové bijí na poplach, politici dělají to, co umí nejlépe. Statečně se přou o to, kdo za prázdnou státní kasu nenese odpovědnost. Tallinská městská rada schválila, že od 1. září 2026 budou všechny městské školky a jesle pro obyvatele hlavního města zcela zdarma. Krok má podpořit rodiny a zpřístupnit předškolní vzdělávání. Nyní už rodičům k absolutnímu štěstí chybí jen to, aby se pro jejich ratolesti v těch bezplatných školkách našlo i volné místo. Estonský parlament schválil vytvoření centrálního úvěrového registru, který do roku 2029 shromáždí údaje o téměř 1 milionu aktivních půjček a leasingů. Zní to neuvěřitelně, ale digitální tygr, jakým je Estonsko, až dosud centrálně evidoval pouze dlužníky, takže jste si mohli bez obav nabrat několik rychlých úvěrů, aniž by to vaše hlavní banka zjistila. Ministerstvo financí slibuje, že se do databáze bude nahlížet jen při oficiální žádosti o úvěr. Statistiky za rok 2025 ukazují, že Estonci ztrácejí zájem o manželský svazek. Počet sňatků poprvé za 10 let klesl pod hranici 6 000, zatímco rozvodovost stoupá. Mezi uzavřenými sňatky figuruje i 139 stejnopohlavních párů. Tallinský starosta Péter Raucep navrhl, aby město kvůli úsporám omezilo architektonické soutěže a přešlo na typizované projekty budov. Architekti se pochopitelně bouří s tím, že kvalita utrpí. Vize hlavního města posetého úspornými krabicemi z katalogu je sice ekonomicky lákavá, ale esteticky připomíná návrat do dob, na které by Estonci raději zapomněli. Estonský svaz herců uzavřel dohodu s Institutem estonského jazyka, která jasně stanovuje pravidla pro využívání hlasů herců k trénování umělé inteligence. Zatímco pro vědecké účely a veřejný sektor je použití povoleno, komerční projekty budou vyžadovat speciální smlouvu. Zajímavosti. Estonská zemědělská muzea přišla s netradičním vědeckým experimentem. Zakopávají do země bavlněné spodní prádlo. Rychlost a míra rozkladu látky má ukázat, jak zdravá a biologicky aktivní je místní půda.
Až tedy na poli uvidíte farmáře s lopatou a trenýrkami, nevolejte policii, je to jen aplikovaná pedologie v praxi. Na louce u muzea v Heimtali byla otevřena výstava strašáků do zelí. Sešlo se tam více než 60 ručně vyrobených figurín z celého Estonska, které dostaly šanci předvést svůj odstrašující potenciál široké veřejnosti. Estonský komik a hudebník Andreas Meltz se chystá na 23denní cestu kolem světa. Místo kufru nebo batohu si však bere pouze obyčejnou igelitku ze supermarketu, do které zbalil pas, peněženku a pár kousků oblečení. Největší výzvou prý bude Rwanda, kde jsou plastové tašky přísně zakázány. Populární bar Barlova v tartuské čtvrti Karlova se rozhodl pro rázný krok. Odmítl vysílat zápasy fotbalového mistrovství světa. Majitelé to odůvodnili politickými kontroverzemi, problémy s vízy a porušováním lidských práv, které šampionát provázejí. Fotbal je sice náboženství, ale v Tartu platí, že etika má přednost před točeným pivem a fanděním. To je z Pobaltí pro tento týden vše. Děkuji vám za pozornost, přeji klidné a ničím nerušené dny a těším se na slyšenou u dalšího briefingu.